Městská policie, prosím. Dobrý den, já zkusím poprosit, dostal jsem oznámení od našeho kolegy, že další náš kolega jezdí vojdelej naším firmním autem. A teďka je akorát v Doudlevcí, když koukal na GPSku, že na Doudlevecký a směřuje k Zimáku. Já vektor 1, prosím tě, podle GPS firmy, tak by měl jít proti vám. Vypadá na Čelakovskýho. 710, odbočil do Čelakovského ulice. Vektor 1, vektor 710, známe ho. Takže já vás vyzývám k dechové zkoušce a budete dlouze dýchat. Počkáme na výsledek, jo? Vy jste požil alkohol před jízdou? Ne. 4, 10.